Takže čau, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem tu z GX7. Čus. Tak jdeme stavět naše zběsilé autíčko a potom budeme mít motor cicle. Budeme mít motor cicle, nebudeme mít jenom hnusné autíčko. Neboli GXového miláčka. Ano. Tak, tam to v černé, aby to bylo Hej, ty kola, kam svítí, jak Jesus. Hej, a svítí. Co ty? Prosvítí jenom nějaké. Jo, už svítí všechno. Hej, já to musím udělat. Čo? Budeme mít co? Budeme mít jedny dveře, bohužel žluté. Proč? Mně se to tak líbí. Hej, zastav to, tam není motor. Ani. Tak proč to furt žucháš? Vůbec jsem do toho nežuchal. Já? Jo! Teď je to 10 kiláků od nás. Jak jsi tam díval pod to? Však jo, byl tam dopis. Že co tam je? Tak můžeme dát GXákovi. A co dopis, ten si nevzal? Ne, ten je na nic. A ty si na nic. Cože? Vůbec já nevíš, jak ti dopisek pomůže. Mě nepomůže. Ty jsi tak vůbec nenatankoval. Tam je furt 0. Hej, já už jsem ti přinesl vánoční dáreček. Podívej se na to. Podívej se na to. Nemáš zubní kartáček. Ale já nemám tak žluté zuby. Já mám bílé, podívej se na mý masku. Dej, nestrkej to tam. To znělo trošku divný. Tak. Ale prosím. Hej, natankujeme tam jenom 5 litrů a dáme si ten kanistr. Tady si ho připevnit. Hej, já jsem ti přinesl holku, dívej, dej pucinku. Ježiš. Vidíte, GX7 holčička si dali pusu. Hej, nedá, ty si dáváš s ní pusu. Za to si vezmeš jenom jablíčku, ne? No, tady máš burger, já si vezmu banánu. Nebo tě za to zežeru. Hej, a počkej, a ještě musíme vzít Minecraftáka. Podívej se na mého Minecraftáka. Vylez. Tady jsem. Ne! Potřeba, hej, co děláš s tím obrazem? Hej. Hej, budeš říct, jo, já potřebuji držet ganu. Ne, to nemusíš, to tady, já ti to připevním k těm. Dej to gun. Ne, ale to spadne. Když jak to bude mířit na držku. Do obličeje. Já jsem mu Hej, tak ale. Hej, budeme mít dveře. Já nemůžu. Dej tu ganu pryč, ona je moc blízko mé hetky. Proč to vůbec? Pojď, moje ruka. Můžeš mi říct, kde je ta piso? Ježiši, kde? Nezájem. Dáme, panové, dávejte like, já na to nemám. Má 80. Můžu se zeptat, kolik máme toho benzínu? Já jsem dal na střechu ještě benzín. Je to nějak, víš, kolik mám benzínu, vidím. 400 nějakých bambilion. Cože? 400 bambilionů nějakých litrů ze 7. Čím víc jedeš, no tak tím víc to dává prostě pryč. Baráček, ale to není ten, to není ta, kde bude tam. Tak otevři mi dveře. Jo, tady, budou mutanti. Teda co? Máš tu ganu, ne? Jo. A mě ty hlavně, protože já se netrefil. Jo, jsem tu, tady nic není. Já jsem... Tady je mobil, já mám mobil. Takže dráme, jako hej, jakoby já se netrefil ani jednu, takže už nemám ani jeden náboj. Tak hej, tak ale ty si jim. Takže já zahodím ganu. Takhle nasedni tam. Fuj, vem ten mobil. A to je tyčinka. Tak já jsem s papám. Že já vem ten mobil. Dělej, zdroj, tady je ten blbeček na střeše. Pomoc.
Kde je? Na střeše. To nevadí, ať tam zůstane. Ale ať tam nezůstane. Kde? Je tam furt? Takže jedeme hrozně málo. Já se zahodila zbraň. Až stejně tam měl 0 aimu, nebo doufám. No, jako by bylo ještě 7. Neříkám prdel, nebo tam ještě ani jeden. V shopu nechcem jít do shopu. No to byl... Hej! Tam něco je? Jeď! Vole, co děláš? Hej, chceš vidět můj drift roku? No. Tak až budem u té budovy, tak já driftnu. U toho budovy. U té budovy. Já to nevypadá špatně, ta budova. Tam to je, vidíš, to motorcícle? Tak, To je debilní. Ne, tam není, toto není ono, to je něco úplně... Co to je? Trupice! Hej, s ním můžeš mluvit. Hej, how are you doing? Weapon, já chci něco, dej mi něco. Hej, tady je láva, co když do ní skočím? Nic se nestane, já už se do ní skákám. Aha. To se není, protože jsem to Hej, znal. tak to je blbec. No tady nic nemá. Hej, tady je na benzínové pumpě. Tady je jeden Tam je nebo milion lidí. Ne, ty sakra. jsou dva. Spanaj. Nějaké blbosti a už úplně. Granát! Odpal Mám ho. to odpálit? Jo, ať chcípnou. Já jsem dead, já umřu, já ti říkám, že já umřu. Jdou furt po mně? Protože ten ty... Já umřu. Běž do auta. Dělej, nechoď tam, to... Dělej. Já, ne, trošku je zabrzd, jo, já nastartuju zatím auto. Dělej, pojď. Pojď. Nasedni. Já to nedal. Já se chcípal hnedka u auta. Ty jsi v tom autě. Mrtvej. Jo. Takže máš free. You were attacked by zombie guy. Ty jsi přímo v tom autě, ty když se revivneš, tak jsi v tom autě. Hej, počkej, já ti dám revive. Já nemůžu, já nemám free. Ne, nelivuj to, please. Ok, ty mě revive. Tak. Kde jsi? Kde jsi? Za autem. Jo, tady. Čus! Co bych Já pro tebe neudělal? Nasedni, kurva. Já nemůžu to najít. Co tě? Jsi normální. Hej, já si nemůžu sednout, tak já se do toho prostě skáču. Tak běž na jiné sedadlo. Běž to To vzadu. nejde. Jestli se nám rozbije auto, jakoby ono už ani nejde. My nemáme benzín. No a proč? Vypadni z toho auta. Hej, co děláš? Co děláš? Vypadni, tady nic nebude. No konečně. Vypadni z toho auta, já na tanku. Běž dozadu hlavně, jo. Já si trhám. Kde jsi? Já jdu do domečku. Jak jsi rychlý? Jestli si můžu nejít koupit. Co tam je? Co tam je? 2 zbraně, 1 sobrokovnice, druhá pistolka, potom... To bereme, ne? Jsou tam ty psy? Ne, je tam jenom lepačka. Dám jenom lepačka. Je tam lepačka, ne? Ona
šoup se dělal, hej, nastartuj. Máš tu pačku. Oddákej ho někam pryč a pak nasedni. Hoří, tyčinka. Jsem v autě, Tak, já ti otevřu dveře, pojď, pídíš. Hej, takhle, co zase dělá? Zavři. Jdi. Hej, vůbec ale sedni si normálně. Ale to nejde. Ale dozadu. Vzadu se nedá sedět. Dá se tam sedět. Jo, už. Vypadni ty pídiškvoré. Prostě on je na střeše a my nemůžeme... Ale když slyšíte, dělí. Vypadni z toho auta. Dámy a pánové. Už jeden. Ne! Vypadnu. Už jedem normálně, už to není. Konečně. Jo, už je vzadu. A čumí. Já čumím na něho. Hej, ale tam byla lepečka, já si myslel, že já můžu... Dívej, roztáhneme křídla. Cože? Ne! Jo, že ho roztáhneme klidně. Jo, počkej, máme 4. Jak to pomáhá docela. Co když to je jedno Počkej, ujde? podívej se na své dveře. A víš co, podívej se na své dveře. Tak. Co tě? Já jsem vám vyskočil. Tak. Ty jsi rozbil skoro celé auto, a jsi vyskočil. Hej, já chci tu motorku. My dneska hantíme motorku, ale asi se nám to nepovede. Ach jo. Ale tam je budova, vidím budovu. Ne, jo. A já vidím to maximálně jednu hnusnou plesnivou palici. Jo, ne, to je shop. Jo. To nevá. To byl billboard. Ne, tady máš shop. Hej, tam se prodává ta motorka. Ne, neprodává. To není to se nebudeme bavit. Jo? Máme ještě benzín. Jo, máme. Ty kokos, dámy a pánové, já se ještě nikdy tak. Tak doufám, že ještě dáme asi druhou game, ne? Protože za chvíli nám dojde benzín a tady není nic. Play the game for 15 minut complete. Roztáhneme křídla. Hej, počkej! Tady je ten shop. A to je za 99. Co to je? Jo, to je hammer. Ne, tam nejsi. Ne, tam ještě něco je? U toho něco bylo. Ne, není tam nic. Tam je dopis maximálně Ježíškovi. No, už se těšíme na Ježíša. Na Ježíša. Ono co zatáčí. Jedeš zpátky. Tak. Ale furt nám to jde, už je tam 0, jakoby. Nechci říkat. No je tam 0,800. Jak vidíš do toho benzínu? Hej, ale co dělej, ty mě zatačíš tu páčku? Nezatáčí. Teda, tu páčku mačkáš. No už to nejde. Tak dám druhou game. Dámy pánové, vidíte to. Reset leave. Tak. A join s námi, jo? Ale my fakt rantíme tu motorku. Prostě... Když nebudeme mít motorku, tak to neskončí, bohužel. Jdem si stranu, samozřejmě. O 20 000 hodin později. A tento server nevidí, to vůbec nejmenuje tvoje máma a tvoje je tam zaškrtla. Cože? Kde jsi, jo, tady? Tobě? Co ke mně? Hej, já něco můžu koupit za Robuxy. Kolik tohle stojí? Aha. Tohle nic. Co je tohle? Tak to je ještě, no to je taky drahé. Tady tohle. No to je mega drahé. Co je tohle? Aha, počkej.
Aha, počkej, co tohle tady můžeš vyhrát? Já mám akáčko. Víš, že tady můžeš vyhrát, Sáně. Jo, a já jsem starýma, mám akáčko. Ještě 60 car spin. Tak jo, jdu si zatočit kolikrát? Jo, jednou, bohužel, můžu jenom. Tak jo, please, OP chest. Please. Ne, nějaká oliva green skin na úplně ne. Jo, ale víš, co můžu udělat? No. Já si tady. Yes, akáčko. Já jdu do dealershipu. A já jsem v dealershipu. Tady si můžeš kupovat různý auta. To je ta dealership, tam je. Ukáž. New cars. Wow. Ty boga, to je drahé. Jedno za 400. Fakt? Kde? To vedle toho, takový ten obrovský nákladě. Ježiši, no tak to fakt ne. To je přesně pro tebe totiž. No, tak to určitě. Kam tohle je pro mě? Nemám nic tady. Jdem. Že týpek ani nezná Porsche, že tohle je pro mě. Tohle je pro mě, si to vůbec nevím, co to je, ale... Pojď, dělej, jdem. Já budu mít teď v inventáži. Víš, co budu mít? AKčko, bro. Dělej, pojď, kde jsi? Kde jsi? Pojď, hej, pojď! Můžeš jít. Hej, tak áno. Kde jsi? Já si dám zase čokoládku. Já si dám zase pitíčko. Dáme, pánové, když tak štědrý den, kdybyste nevěděli. To nikdo nevěděl, normálně. Postavou to asi jdu šelovat se na vozíku. Hej! Co děláš s tím vozíkem? Co se tam... Hele, please, pojď pomoct. Hej, ale... Nam, tátum kokýk. Já si hraju s autíčkem, teda co? Ty autíčko, popík. Na tanku. Ne. Jo. Ne. Vidíš to na straně hokejseru. Já nejsem nasraný, ale jsem smutný, že mám nejhoršího kámoše. Já už teď jdu připevnit, jo? Ale nepřipevnit, ale natankovat. A já to neumím, bych to pokazal. A už já se jdu schovat radši do kafa. Tady je moje místo. Hej, vole. Co s tím je? Nastarej, za chvilku už pojedem. Nechcem černou barvu, já ti tam musím dát tu černou barvu. Tak šépoň. A co jídlo? Jídlo, nevím. Tak ne, že já si vezmu všechno. Klidně si vezeš žárty na co? Nej tak ale, please. Co? No, aspoň se trošku snaž. Ty mě nabížíš jídlo jakože na rande, OK, tak to jdu. Ne, tady hamburger. Uchyle. Děkuji. Vypadni s tama. Tak je, vole, klidně. Nemusím to ani natáčet. Ty chceš jet? Ne, já nechci, chci tam dát jenom černé. Vole, aby to bylo černé, ten skin. No a už můžu jet. Tak jeď.
to nejede. Tak to, dej R-kód třeba. Aha. Co to tam je? Kde? Fajn, kde? Potom to uvidíš na videu, jak si budeš koukat. Já se nebudu koukat. Já budu čumět. Hej, škoda, že je to jenom nějaký debilní kazeťák a ne tablet. Mezi tím mohli čumět na má videa. Ty vole, že jsem mu o tom vůbec něco říkal. To stojí Robuxy, dámy a pánové, a víte, co chce udělat. Co? A chceš utratit Robuxy. Možná. To je tak úplně jasný. Baráček! Jupi! Ne, hej, tak ale ty jsi fakt slepej. Nejsem, já jsem to udělala. Kam to je shop? Ne, není. Ne, je. Kam, no to je jenom, tady jsou samé shopy. Tam je něco. Kde? To není shop. Jsou garáže. Ale tam nebude ta motorka, ale aspoň garáže, jo. R? Já chci vystoupit, dobré. Hej, pojďem tady má, ty je tady nalákáš, já to otevřu. Jo, vem tam granát, tady je granát, u mě je granát. Kde jsou? Oni jsou úplně blbí. Tak jakože zavřem to tady. Tak, jdem to tady prozkoumat. Hej, ubodáme je. Čum. To je chladič dobrý. A čum tady, ne, počkej, ale já jsem jenom AKčko. Jsi si jistý? A kde je? Mám inventáře. Počkej, když tady uděláme trošku pořádek. Peníze. Tak. Bowlingovou kouli taky pryč. Ne, ještě tady to zbraň. Pomoc, ne, já chcípnu. Co? Kde jsi? Čum, se dotkl toho barelu. Ty jsi blbý úplně. Já tě oživím. Ne, já to tady nemůžu rozdělat, až venku. Ty vole, nechci tam jít. Vem si jídlo, potřebuješ jídlo? Tady máš. Vem si to. Vem si tu cibulí. Ale já už mám? Furt? Hangler. Aha, tak Granát. No však jo, ten jsem chtěl použít. Granát! Skryš. A co? Ty jsi blbý. Že jsi to mohli nechat. Co mám jiný problém. Jo, tak to. Já se zase tu pohled. Máme gas! Kde jsi? Hej, máme gas, hej, otevři to. Já ho zavraždím. Tady je 5000 benzínů. Zavraždě. Oni jsou dead. Jo. Já jsem asi zabil pohledem. Hej, čum, já tady mám. Já vím, ty jsi tak hnusnej. Čum, tady mám akačko. A ne, hej, ale. Dej mi ho. Tak, zabalíme to. A vezmeme tady gas, natankujeme autíčko a jedem pryč. Dámy a pánové, víte, on je tak hnusnej, že ne, zabil jsem pohled. V realitě jsem hezký, hezčí než ty. Než. Hej, otevři motor. Dáme lepší chladič. Tak ho otevři ty, já tankuju. Tak. Benzínu máme až popravdě. Ty vole, jau, mě to vypálilo oči. Šum. Tady je další. Hej, já mám zlato. Co to je? To září. Čum. Podívej se, co mám, podívej se.
Podívej se, co mám. Hej, vole, hej, to můžeš prodat v shope. To můžeš prodat. Jo, možná. Tak to vezmem. Tak to prodáme. V shopu. Tady je taky chladič, ale ne, ten nebude. Hej, tady je 1 000 000 benzínu třeba. Další gas. Tak já ho tady připevním. Nechci úplně všechno tam dávat. Hej, to nejde ale k tomu připevnit. Co tam připevňuješ? To se více. Jo, tak já je tam dám. Ukáž, Ne, počkej, to jde mimo světla. Ne, nejde. Kde máš ty svítilny? Hej, ale tak ty si úplně... Víš, že to je ovladač na tyto svítilny? To je inteligent. Hej, čo? Já mám granát. Teda, nevím, co to je nějak. Odpali. Ne, to se nám bude hodit, to tady připevníme. Tak. My máme oštěp. Jo, tak co vrátit do prda. Ale to by bolelo. Štětec! A ten nemaluje. Dámy a pánové, dejte mi like, prosím. A i mě. On na to video, on tam dá prostě připevně štětec, aby si malovala autíčko nebo co. Tak jo, řídím, jo? Teda. Jo, klidně. Dámy a pánové, píšte to pak. Co je? Jo, jeď radši už. Co si dělám? Stojíš na místě. Jsi tam taky? Co? Mě to asi laglo. Ty tam Já stojíš vidím, na že... místě. Já si tam prdel. Ne. Jedem. Co? Proč vidím, že jedem nulou? Vidíš to taky? Dámy a pánové, to je inteligent. Hej, no ale já tam vidím, že jedem nulou. Kolik vidíš, že jedem? A kde to mám asi zjistit? Když jsem No, za tebou. Aha. A To nevidím. nejede! Tady je bouška, Musíme to přečkat. Hej, nejsem trošku víc zelený. No trošku moc víc. Zde z tebe hrozně bublinek. Já už Zelený. to vidím jakože. Máš Já jsem dostala asi zelenku. Máš furt ale full HP. Dámy a pánové, já jsem nedostal žloutenku, já jsem dostal zelenku. To neexistuje. Existuje. Neexistuje. Co když motorku už dávno odebrali. Jenom my si myslíme, že to furt Ne. je. Ona je v updateu. Právě, že. Sakra. Ne, jo, už to přestal. Jen. Vidíš to, věš, tam nic nebude. My jsme moc už připraveni, takže jdeme si pro motorku. Ale Co když tam nemačkej mě tu páčku. Já ti ho ne... Jsi fakt inteligentní, já ti ho totiž nemačkám. Přijde? Jo, jde. Jsi si jistý, že ji nemačkáš? Jako já jsem mu teďka neskvěle zmáčknul, já jsem nevěděla, jestli jde nebo ne. Ale on nemačkej. Už ho nebudu mačkat. Dámy a pánové, jako... Co s tím? Jeď! Šup! A já co asi dělám? Ach jo, nechceš to trošku rychlit. Nechceš to táhnout, to chud Kolik jedem vůbec? 50. Fakt. Ne, já to neběžím, protože jsem za tebou. Jak se bych si to neříká? Je to ono? Prosím, ne to není ono. Ne, to jsou záchody, holčičí. Já na holčičí záchody se vyplatí. A tam ty monstráci, že hello. A že mi hello a
Jakože už jsme na 2 kilometrech. Nechci říkat, jo? Jakoby já vím, že bys to v realitě neušel. Nemusíš to obdivovat. Šup! Jes, můžu tam prodat si... Já nemačkej to! Já to nemačkám. Já se to zmáčknu. Proč to tolik zatáčí to auto? Ale já jsem to zmáčknu jenom jednou. No a to je teď, že? Ne, předtím. A kdy předtím? Ale to vůbec nejde to auto. Musíme mít už tu motorku. Ale co s tím je? Já ty zvysedla. Já vím, proto to teďka jede rychle, že? Jo. Počkej, ale já chci taky prachy. Ale nedostaneš. Ogre, Battle Caps. To je jiný shop. Battle... Co? No však Blade. prosím. Vidíš tu čičinku, ta je mega hnusná. Pulchase. No tak ty, to je drahé v dnešní době. I cigáne. Jo, to nejsi cigán. Dámy a pánové, já se tu s vámi asi rozlučím. Ne, Má ještě jsme to nedali. Protože ta motorka nejde získat. Ale tak dej tomu ještě šanci. Jo, Dělej na tak ještě na chvilku. Necháme větrání. Proč dáš tu cihlu přímo na kapotu, že nic nevidím? Mě tu prdělám teda co? Ale to vůbec nejde. Dámy a pánové, dávejte like, prosím už. Já vím, jakože, že to říkám hodně často, ale... Absolutně to nejde, protože absolutně nejde nic. Víš co? Ať jsme lehčí. Že si urvali. Počkej, teď je urvan. Dopr! Maximálně tak urveš svoji hlavu o šutr. Ty teď maximálně urveš svoji hlavu o šutr. Ach jo. Dámy a pánové, to teď s tímto shopping masterem. Kámo, ty se uklidni, ty tam nic neděláš, maximálně jsi zelený. Jak žába. Žabíčko. Podle mě na 5 kilometrech tam bude ta motorka. Ne, my jsme minule našli s kámošem, nebo ne moc s kámošem. Myslím, že 4 kilometrech. Už to jede! Čumek jak jede na ticho. Wow. Tak je to. To za chvilku bude na 4 km. Jo. Je tu benzínka. A je tu nějaký Kaufland. Je domeček z Vyšek. Proč to zase tak za tam možná bude ta motorka, že jo, za tím. Ne, tady nepůjdem, tady je 1 300 000 mobáků, tam nic není. A pro motorku bys to risknul. A to je pravda, ale tam nebude tam motorka vevnitř.
Zevnitř Kauflandu, nebo co to je. Že je to, ne, to je garáž, ale počkej. A co když tam bude motorka, protože to není tam normální garáž. Já vytáhnu pistolku, počkej ještě. Podívej se, jestli tam někdo je. Je tam? Počkej. A je tam úplně hovno. Fakt? Je tam zomboš a plus úplný hovno. To proč tak A ne? já jsem si zamknul vevnitř. Já jsem tam zavřel. Pojď jedem. Hej, aspoň já mám dveře. Vystavil jsem ti auto. Proč to z toho vůbec nejede? Výborně. Ale nedělej to. Tak jo. Dálím, pati pušťulaš, tak se nesanáď. Vidíš to tam, ne? To je bulbor. To je bulbor. Tam je budova, která vypadá jak... Víš co? Jo. To je možná ono. Tak ty jsi fakt blbý. Ej, tady byl týpek. Jak to, že tam je týpek? Yes. Ne, to je nějaký kostel. Podíváme se okýnkem. Není to náhodou tvoje máma? Ne, ale tam se mi to nelíbí. Tam budou upíři. Už tam jdu. Tam budou upíři. Ne, ale jsou tam debilové. Pojď. A nechoď dozadu, tam je to. Nejsou tam upíři, jsou tam dementi. Ok, tak to je skoro to stejné. Jakoby upír, jakože upír. A dement jakož dement. Je to další garáž, běž se podívat, padej. Ne, uteču. Ok, tak lezu, no. Jsou to dva týpečci a 400. To jo, hej, ale ty vypadají dobře. Ej, tak se tam půjdem podívat na jednu kilnu. Jo. Hlavně ven nevyžeň, jo. Hej, oni po nás nebudou útočit, když nejsou venku. Můži. Yes, jeden jde. Hej, neodpalíme dynamitem. Druhý jde. Ne, dobrá. A jo, my tady máme o tom se Já nebudeme jsem bavit. zase zelený. Já jsem se dotkal toho plynu. Tak ty jsi inteligent. Last Christmas, give you my heart. Šimonku. Musíme jídlo hlavně. Jídlo. Tak, je X7. Co? Otoč se. Máš? Co to máš? To je gumigan. Vystřel. Má to náboje. Jo, 3 z 8. Ty vole, schovej. A? On létá. Co? Čumy možná můžem létat na žebříku i. Ne, ale skáču asi jako 10 ale... Hej, kolik máš Andru? Máš málo? No, tady máš šušenku, vem si šušenku, tady máš na zemi šušenku. Já nechci šušeň. Mandarinka! Tam je balík! Už je však zelený. Já jsem to... Teď jsme oba dva zelení. Vidíš to, co je? Ty asi nevíš, co to je. Ale ty, kteří se dívají na Housebox, se tak moc dobře ví. Ty vole, to potřebuje mít na autě. Proč to tak svítí hnusně? Hej, jak můžu otáčet věci? Hej, co děláš? Netlač! Přestaň! Počkej. Ještě není připevněný. Hej, ale jak se rotajujou věci? Hej, jestli někdo hraje Dusty Trip,
tak please poraďte nám v komentech, jak se rotatujou věci. Jenom já to dám na naše auto. Ne, nehodou Rkem. Rkem to nejde. Pojď. Počkej, to tam potřebujeme, víš, jak je to důležité. Úplně debilně. Ne, víš, jak pojedem rychle. Pomalej než ty. A tu už je co říct? Počkej. Máme to ještě nastartovat, že jo? Tam benzín? Potřebujeme gás, máme gás, jo, tady máme. Štěstí, že jsme taková... No, to je jedno. Už tankujeme, okay, ale... Ale... Tak. Na mě křičíš kvůli tomu, že tomu děláš. Hej, když tak máme hezká světýlka. Doufám, že ho neurveš. Tak jo. Moment pravdy. Je to! Jedeme. Vypademe 300 000 km v hodině. Já jsem teda možná trošku blbě. Jedeme 3krát pomalej než předtím. No, ale je to na design aspoň. Jakoby já vidím všechno bílé. Nevím, Já vůbec nejsem to dál dopředu. Musím říct. Je to taky bliká bílá, to asi nebylo. Jo, ale já nic nevidím. Hej, na 5 kilometrech bude něco hustého, a nevím co. To už je něco. A jo, ukáž, to je dům, ale... To je shopping man. A to je shopping. Počkej, tam možná to můžeme prodat. Je, to je ten dobrý shop. No, to tam bude starý shop. Ne, není. Vyzkoušíme. To prodá za $1, tak aspoň něco. Hej, prodáme všechno. Prodáme toto hovínko. Prodáme. Au! Au! Mě to zavražilo. Mě taky. What the fuck? Já chci si vzat... Co jste... Hej, tak ty jsi blbej úplně. To bylo v tom obchodě, ale to bylo na zemi. Já si myslel, že se to zpomalilo, já jsem to vzala, nás to zavilo, protože to bylo toho obchodu. Hej, takhle já tě nesnáším. Víš, jak jsme byli daleko. Daleko, no je tohle asi konec. Čau.